Tak už vím, jak dál. Ale musel jsem hledat na internetu, kde jsem to stejně nenašel. Nejdřív jsem zkusil použít všechno, co mám, projít celou mapu od začátku znova sem, zkoušet padat do všech děr. Nic nepomohlo. Až na internetu jsem si zadal to, co je tady na té desce, co se tady objevila. A když jsem to vygooglil, tak jsem někde našel, že to znamená fireball. Nikde nepsalo se odkaď, kam se má hodit a to, ale že je to fireball. Tak jsem tady zkoušel všude, jak házet firebally. Mimochodem je to dost divný, protože kdybych ty firebally vyházel na začátku, tak už bych se tady dál prostě nedostal. A až po několikátém pokusu se mi povedlo, nechoďte takhle blbě, udělat to, že když vlezu si sem, ono je to asi vidět, tam jak hořel ten plamen nahoře, tak do toho se asi mám trefit. Protože když ten fireball hodím takhle nějak přibližně sem, tak se nic nestane. Jo, dobrý. No, tak teď můžu projít. Ale teda jako dalo mi to zabrat. A já se budu muset najíst, napít a udělat všechny tady ty věci, protože za chvíli to začne být zlý s tím jídlem. Už to možná je zlý. Babiš už tady umírá hlady, že jo? Umírá žízní. Takže dostaneš napít, dostaneš najíst a doplníš vodu. Co na to Zeman? No ten taky. Ale já mu dám chleba, ať se má jednou líp. Aha, ono mu to nedoplnilo doplna. To mu dám ještě jabko, ne, nedám. Bude šetřit. Pití. Tak, naplň tu flašku. Čekej. Zeman. Co Bělobrat? Ten nemá jídlo. Takže tomu dám pití. To je jedna věc. Pak ještě musím s Bělobradem, mám něco nevyřízeného, musí ještě něco podniknout. Jo, tady jsem zjistil, že se dá nabít kouzlo zpátky, když jsem hledal ten návod. Takže kouzlo se nabít dá, ale nedá se už vyplejtvaná věc, kterou vysaju nebo vypotřebuju, jako třeba ten luk, tak už se nedá nabít. Což je dost blbý. Ale aspoň to tam někdo psal, takže jestli se mu dá věřit, tak by to tak mělo být. Takže. Ještě bych potřeboval něco vysát. Co když vysaju kudlu? Ne, kudlu nevysaju. To když tak můžu dát Bělobrátkovi třeba. Jenže já mu ji nedám teďka. Teďka mu ji nebudu dávat. Tenhle luk, když nejde teda nabít znova, tak já ho zahodím. Takže ho nemusím tahat. Tím mám Zemana vyřešenýho. Babiš si veme do ruky. Co si veme, když on nic nemá? Já mu dám to. Počkej, hele. Babiši. Dej si to do batohu a Zeman ti dá tuhle kudlu. Sice Babiš má nejmenší životnost, 16, takže ten asi moc bojovat nebude. No ale to je jedno. Tak, Bělobrát, tohle si dá pryč, najíst by se měl kuře. Tak. A tomu dám do ruky tady ten pochodeň, ale ještě ne. Ještě mu vyndám tady ty všechny mince, protože ta bedna, jak je těžká, tak on strašně pomalu chodí. Ale tohle jsou, to jsou zlaťáky. Jenže ono se mu to tam nevejde všechno. Takže musí něco vyhodit.
Má se v ruce tu bednu, že co by vyhodil někomu. Babišovi dá nějaký zlaťák. Polož to. Babiš si to veme. Tak a tady v tom v bedně je ještě jeden zlaťák, ten si vemu, bednu zahodím. Tak. A ještě do ruky si vemu tu hořící, ať to máme hezky přehledný. A co Klaus? Tady nebude nic složitýho asi. Co ten klacek? Můžu trošku povysát. Ještě mi zbyde něco nasátí. A kudlu. Tak. Ještě to radši projedu. Ten je nažeranej. Tenhle nemá sílu a ten se nebije. Ten se taky nebije dobrý. A já mu dám tady Zemanovi. Ještě to jabko, ten je nějak málo nažeranej. Tak dobrý, takže teď si to safenu. A můžeme jít dál. A tady je zrovna něco na klíč. Já se asi nejdřív podívám, co je tady. Aha, tak tady asi nehořel ten. Tohle to bude ještě jinde. No nevadí. Takže tady to odemknu. A uvidím, co to bude. To odevře jenom tam ty dveře. A nevím teda, proč to není tady ten zámek rovnou u těch dveří, ale je to tady takhle vedle. Ale dobře. Tak, postupuju dál. Tady bude ta hoř... Tady někdo řve. Ajajajajaj. Ten vypadá zle. Takže pošlu na tebe Zemana a Klauze. Jo. Zemane, utíkej. Klauzi, ty debile. Proč nebojuješ? Tak to je dobrý. Nemůže korunou ho mlátit. Tak takhle by to nešlo. Tak takhle ne teda. A babiši, vem si do ruky kudlu aspoň, když už bude nouze. Ne, ty si nevemeš kudlu. Ty si vemeš fireball a sejmeš ho. Odemkni to. Vem si do ruky sekeru a jdeme. Tak tentokrát jinak. Tentokrát si to tady uložím. Pošlu babiši jako samostatnou jednotku. Pokud se trefí do dveří, dobrý. Pod mě jako správnej agent. Ale tam jsou, on už jde po mně. Možná jo. No to sejmulo mě a ne jeho. Tak to je ještě výdržnější, než jsem si myslel. No tak to bude zlý, tak to potřebujeme víc kouzel. Takže co je tohle? To je to, co jsem nabil. Jenom na 9, takže já to nabiju navíc. Nemá tady někdo ještě nabitý? Nemá. Tak já to nabiju. Potom Babiš má taky nabito. Už je tady zase krysa. Bože. Nedá pokoj. Aspoň ty krysy dali pokoj. Klasický problém. Nevejdou se do dveří.
Ježišmarja, vy tupci. Milobrade. Ty zase vyvádíš svou pochodní. Skoro to nesvítí. Tak. A jdeme rovně. No, takže to nejde. No, jenže teďka musím na dálku trefit toho blbouna. To nebude vůbec jednoduchý. To vůbec nevím, jak udělám. Asi to sejfnu tady. Sejfnu si to tady. Já ho netrefím takhle. Ne! Já jsem to hodil, já jsem to nechtěl hodit, já jsem chtěl jít. Já musím trefit. Trefil ho to, to je sice hezký. Teď ho tref, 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 tref. Dobrý, dobrý. Babiši, seber prachy. Krysade. Ježišmarja, ty zase neumíš chodit, kdyby to aspoň chodilo i s tou rukou. No někdy to s tou rukou chodí. Někdy prostě ne. Když potřebuju, tak ne. Tak všichni pryč, je tady krysa. Rychle to tady oblídneme, já si to sejfnu. Je, co se to tady... Přečti to. Tři zlata. Vlastně. Seber si po... Seber... Klasický ten... Obřad. Nejdřív zahodit, pak sebrat. Takže. Cože to tam psalo? Zlata to chtělo? Jo, zlata. Když se do mě kouše, snad to vydrží. Takže tohle bude zlato, tohle. Jo. Mám vůbec tři zlata. Tenhle nemá nic, Babiš má, dobrý. Takže. Ne, takhle. Šoupni to sem. Šoupni to doprostřed. A ještě jedno. Šoupnu na konec. A teď si jestli musím stoupnout na tohle. To jenom odevře dveře, jo. Jsem chtěl odměnu nějakou. Jau, krysa. Je otázka, jestli to vůbec něco udělalo. Jestli tady na to, když si stoupnu normálně a nic tam nehodím, tak se to odevře třeba taky. Já si to zkusím načíst. Stoupnu na to. Takže teď je to odevření. Seber tu pochodeň. Nezahazovat, sebrat. Tak. No a teď? Aha, teď se to zavře. Jak to, že se to teďka zavřelo? Položím. Že by ona to zatěžovala, jak tam byla nahoře. To možný, no. Tak já to tam zkusím ještě naházet jednou. Možná se musí zjistit, že tady ta krysa tady otravuje parchant. Jí se možná s jiným pořadí. Ale pak už to nechám být. No. Jeden.
A nic. Zbytečně vyházel zlaťáky, ještě zkusím tenhle tam hodit. No, oni tam jdou házet jen tak všechny. Tak to nemusím házet nic a můžu rovnou jít. No. Abych se musel se na internetu někde podívat, a jenže on se o tom, o téhle hře asi toho moc nenajde. A není tady nějaký návod, nějak, jako že bych to z toho vokouk. Asi ne. Kdyby tady nebyla aspoň ta krysa. Ale já ještě něco zkusím. Babiš si stoupne sem. Kdo má další zlaťáky? Ty máš zlaťák. Bělobrat si stoupne do prostřed. Klaus má něco? Nemá. Tak Zeman? Taky nemá. Babiš má dva zlaťáky, tak jeden někomu dá. Vezme si do ruky svůj. Tak a teďka třeba Klaus si ho veme. A stoupne si k tomu třetímu. Tak. A teď si to uložím. A teď budu chvíli zkoušet. Takže zkusíme. Už nevím, jak jsem to dělal předtím. Jedna. Dva. Tři. Nic se nestalo. Načtu. Takže zkusíme pospátku. To jsem zkoušel asi minule, ale pro jistotu. Dva. Tři. Taky nic. Potom můžeme zkusit. Druhý. Třetí. První. Nic. Tak, druhý. První. Třetí. Stejně se mi to zdá nějaký divný. Třetí. První. A druhý. Prdlajs. Tak ještě zkusím tři hodit do jednoho. Aha, tak takhle. To bylo mnohem jednodušší. Tak co je tady? Nekousej do mě. Stejně si to loadnu a podívám se do těch dalších. Takže v první bedně je... Ale zelený. Zelený je energie a energie... Co dělá energie, to sílu to dodá, dobře. Takže já si to loadnu. Ve druhém bude co? Další bedínka. A v ní je? V ní je luk. 10 z 10 síla. To se hned vyplejtvá. Ale zajímavá věc. No a v poslední je... Chleba a knížka s kouzlama. Jo, tam jsou prázdný ty. A do nich si můžu něco dát. Co pak? Já nemám žádnou sílu, ježiš, potřebuji něco vysát. Jenom tak na zkoušku vysaju třeba tohle, abych se jenom podíval, co na těch svicích je. Počkat. Oni nejsou vysátý. Jsou prostě prázdný.
No, takže co já si vemu? Tady to poslední nechci s těma svitkama. Ale to první jsou lahvičky a to druhý je luk. Ten luk bude asi nejlepší. Takže asi vemu to z toho druhýho. Ale nejryzej do mě, já jdu pryč. Než to vybagruju, tak odejdu aspoň do druhé místnosti. Tady už bych mohl být v bezpečí. Ne, stůjte. Tak. Babiš, Luk. To bych měl dát Zemanovi. Zatím to nevadí, Bednu zahodím. Adam, no, Babišovi můžu nechat, to je jedno. A čemu mám ten speciální klíč? Takže tady si to uložím, protože tamhle je něco neznámýho. Nějaká cedulka. Moc nerozumím. Ale asi mě tady brzo něco zabije. Bělobrade, jdi to prozkoumat. Můžu to vzít? Ne. Ale ani mě to nezabije. Můžu na to zaútočit? Můžu. A sakra. Zemane, flákni do toho. To bylo celý. Nezázuj. Co to mělo znamenat? Tak zabil oheň, no a jdeme dál. No. Nejdem dál. Páka, aha. Tak. Já nevím, jestli se tady dá poznat, jestli ta hra jde furt dál, nebo jestli se tady dá poznat, jako že jsem třeba v dalším levelu už. Zeman, jaký má level 8, combat level 8 a nemá moc na čem trénovat, no. Ježišmarja, jsem to zakřik, ne? Tady něco chodí. To safenu. Pošlu tam zem. Jo, to je za zdí. Aha, no. Dobrý, tak jdem dál. Počkat, tady je taky páka. Proč je to tady z druhé strany páka? Tady z té strany by nebyla vidět. Tak co je to zač? Bělobradé. Posviť. Je to normální kostlivec? Ne, ježiš, to je ten silnej. Pryč. Radši se podíváme, co je tady nahoře. Co na zdi? Cihla. Něco dostanu? Nějaký svitek Klauzy seber? Prázdnej. Ani vysát nejde. Prázdnej svitek. Tak nevím, k čemu jsou prázdné svitky.
zatím. Uvidíme, tak co je tady dál. Někam to vede, já si to sejfnu a pošlu Bělobrada na průzkum k tamtěm zloduchům, doufám. Jenom aby se podíval, co tam je, když tak si to načtu. Že vypadá, že tam je jenom místnost, ale ona někam vede tady, tudy. Takže já tam stejně asi budu potom muset jít. Tak já to tady jenom prošmejdím, abych věděl. Nech mě. No, já jsem se dávají peníze, zkusíme tam dát kopr. Ten tam nejde, zkusíme tam dát silver. Dělej! Ten tam nejde, ten tak to je na zlaťáky. Už jde po mně. Jau. A to věděl. No takže je to na zlaťák, jak já si to načtu. Mám ještě zlaťák někde. Mám takový dojem, že ne. Že jsem všechny naházel do toho automatu. Hej, jo, tady je. Bělobrat měl zlaťák. Já ho tam budu muset poslat ještě jednou. Dám ho do ruky. Ještě jednou to zkusíš. Jenže to bude muset projít ještě jednou a... No, uvidím. Takže... s těma dveřma. Teď se vyhni všem firebolům. On tady číhá. Po mně vypálí. Pojď za mnou. Vystřel si. Uf. Sakra. Pojď ještě. Ještě musíš. Má nějak hodně těch fireballů. Podvod. To je zase počítačový podvod. To je klasika. Ne, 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 ne. Jau. A moc mi to neubralo. Tak ale dělej. Tak, onem, onem, onem. Ty blbče! Zase se netrefil do dveří. Já se nedozvím, co tam je. Podle mě, ale půjdu tudy dolů. Tam bude další tady to na prachy. To otevře další dveře. Podíváme se zatím tady dál. Tady to vidím, jo. Tady je to taky. Nebo to je ono už? Těch tam je. No, tak to bych neprošel. Tolik zlaťáků stejně nemám. Ale co bude na konci, tam musí být něco hodně vzácného, nějaká bedna s něčím určitě. A já to neobjevím. Přečtu si tady aspoň ceduly. Tohle říká málo, ale odhaluje ho mnoho. No, dobrý. Milobrade. Já nevím, jestli tam mám ještě to zkoušet. Zap.
Prvý si vemu tady tu pochodeň. Za druhý já se stejně dál nedostanu, jak tak koukám. Takže já tam stejně budu muset jít. To není dobrý. No třeba tady ty ostatní. Už nejsou na prachy, ale... Jsou to třeba páky, ale to bych se moc divil teda. Ale stejně tak, takovýhle postup. Ale je to nějaká divná cihla. Je? Není to ta, co jsem zmáčk? Je? Takovýhle postup, že je to na ty zlaťáky. Který já třeba můžu úplně minout někde. A nemít je, tak bych se tady zase nedostal, bych se dal. Jakože si myslím, že se tady stejně zaseknu. Zkusím poslat Zemana a zabít ho. Počkat, ten nemá sílu, že jo? Mám něco na vysátí, pochodeň. Sekej, ono zabil na jednu ránu. Ježíš, já tady podnikám takový akce. Zeman tam nakráčí a prdne mu jednu a je to. Tyhle ty hovada se ani netrefí do dveří. Takže jdeme, Bělobrat už zase nesvítí skoro. Hele, tady z ní vypadlo něco. Tak to jo, když to z ní takhle vypadne. To je zlaťák, že jo? Jo. Tak to pak jo. Takže jsem šoupnul zlaťák. Odevřeno, není tohle cihla, to je moc vysoko, jasný. Tak, teďka si to uložím. A Zeman tam asi půjde zase dělat pořádek. Jo. Zeman jde na to. Tak co, budeš po mně střílet? Dovolíš si to? Nebo jsi jenom slabý kostlivec? Nejsi slabý kostlivec. Tak budeš tuhej. Čau. On mi ji plácnul. Ale zhebnul a něco vypadá, že z něj vypadlo, ale asi to není nic. Ty zahoď tady ten vohárek, rozsvící pořádně a jdeme. Já už se nedivím. Ježíši Maria, Zemanu tady udělá všechnu práci a oni nejsou schopní ani projít dveřma. No, sláva. Takže vypadla z ní koruna. Jo. Babiš, sbírej. Jdeme dál. Když už to asi dohořívá. Hoď to tam. Otevříno. No, tam bude určitě zase zloduch, já si to sejfnu. Poštu tam Zemana, to tam vyčistí všechno, jestli tam něco je, no jo. Co to dovoluješ na mě? Ti prdnu sekerou mezi oči, ale. A je to. Tak, pojďte. A Zeman to ještě nemá level 8, já už chci 9. level.
No ale on by taky se měl... By se měl taky Klaus trochu levelovat, protože ten má kolik, že jo? Ten má 5. Jenže... Nemá sekeru. Ten by ho tam uklonil. Ten by ho neuklonil. Takže... Ty prosím tě, R. Zase zahodil tu pochodeň a hodil ji na Babiše a ubral mu 1. Spolupracovat musíte. A spolupráce znamená za sebou do dveří. Říkám do dveří. Rovně. No. Vy to zvládnete. Musím trošku nad dveře mířit. Pak to jde. Tak, už jsme tady. Babiši, kde seš? Vem si to. Prachy. Odemkni. Tak. A Zeman jde zase do akce. Vidí mě? Vidí. To jsem asi neudělal dobře, já jsem blízko u té zdi, mě to zabije. Tak. Tak vy experti dokážete teď projít těma dveřma. Pošlu trošku takhle horem. Ne? Ne, proč? Sláva. Babiši, tady máš prachy. Vírej. Hele, si to sejfnu a tady je něco na zdi. Něco dostanu. Samý prachy. Samý zlaťáky. Odemkni, Zeman se připraví. Vyčistí to tam. Tady takhle blbě číhá. Se mi nelíbí. Musím nechat vystřelit. Si mě nevšímá. Ty parchante. Tak. Pojďte. Už zase nesvítí skoro. Babiši, máš tam korunu? Hele, my se blížíme k těm bednám, co jsem viděl na začátku. A jdeme dál. Jak je na tom Zeman se sílou, no už mu dochází. Ale ještě mu můžu tady nasát z té pochodně. Tak, teď tu pochodeň můžu zahodit. Protože už je k ničemu. Musí do ruky sekeru. Hele, sekera. Teprve 32 ze 33, jenom jedna mu ubyla. Bělobrádek zase nesvítí, ježiši, s tím jsou samý problémy. Ale taky tady trošku začíná být problém, že pomalu, ale jistě začínají docházet louče. Tady nikdy nejsou. Tam myslím nepřítel nebyl, že jo? Takže nemusí tam chodit Zeman sám. Doufám. Co je tady to za díru? Se dá projít. Protože se tady dá projít. Ježíši, co to má za ty louče, to vůbec nic nevydrží. Teď snad budu chodit potně radši.
dárky. Tak. Ale Bělobrade. Tu louč, co máš, tu vysaješ, protože je stejně na prd a zahodíš. Tak. Máš dost místa v inventáři, takže sbírej bedny. Stačí se sejfnout, kdyby vybouchly. Tak, co pak tam máme? Hele, mrkev. Zase prázdný svitek. Pití, no to nepotřebuju, to můžu již tak potom zahodit. No i když, kdo ví, třeba tam bude nějaký podlaží, kde nebude voda. Tak a další bedna. Zase divný klíč. Už mám dva divný klíče. No, chtěl jsem třeba sekeru pro klauze, že jo, aby si taky trochu zabojoval, ono prd. Páka. Ale tak nejdřív si vem pochodeň. A pak zatáhni za páku. To odevřelo tam ty dveře nahoře určitě. To je taky jediná věc. Nebo jediný směr, kudy můžu odejít. Co pak mě čeká tady? To je nějaký velký prostranství. A zase půjdu dolů. Ale ještě se tady porozhlídnu. Jestli tady něco není. Tohle chce určitě zlato. Babiši, připrav se. Zlato. Moment. Když já si vezmu do ruky tohle a vylezu. On zmizí. Nehodil ho pod sebe náhodou. Fuj, hodil. Jsem selek. Si tady něco vemu do ruky a teď vylezu bez toho, aniž bych to položil, že by to zmizelo úplně. No takže. Zlaťák jsem chtěl. Hodil tam. Není to na zlaťáky. Nic, že by to bylo na kopry. To jsem zahodil kudlu. Takže je to na stříbrňáky, jo. Cedule. Musím se správně rozhodnout. Co je vlevo? Který je vlevo? Co to plácají? Aha, tady jsou dva vchody. Musím vlíz do toho vlevo, no, lezu tam z tohohle směru. Takže vlevo by měl být ten důle. Z to sejfnu a podívám se stejně do obou. Tady by měl být podle mě. Správný. Jo. No a když vlezu do toho druhého, tak co se stane? Jsem prostě jinde. Mně přijde, že stejně budu muset jít do obou, no. Tady něco je. To tady jenom takhle rychle projdu. Penízek. Zdí něco. Kam pak to až vede? Je dlouhý.
Tak teď je otázka, kam já půjdu. Podle mě stejně budu muset jít sem i tam. No, si to načtu, pokračovat budu příště.